Přátelé, krásný den z Hlavské květinové burzy. Pojďme si něco říct, družit Red Naomi. Já tady mám Red Naomi ve 40 cm a pojďme si něco říct k dílkám. My máme na našem webu růže od 90 do 40 cm, nebo spíše od 40 do 90 cm. Tady to je Red Naomi od Majorlandu. A já vždycky, když se na to lidé ptají, tak já říkám, to je jednoduchý. Podle použití, když si vážete kytici na stůl, je nesmysl je dělat z dlouhých růží. A když si v květinářství zaplatíte dlouhý růže, oni vám z toho uvážou puget a pak ho v půlce ustřihnou, tak půlka vašich peněz vlítla do koše, protože dlouhá růže stojí 80 Kč, tady třeba Red Naomka stojí 48 ve 40. A velmi často jsou argumenty o tom, že krátký růže mají menší hlavu. Tak tady máte důkaz, že to není pravda, prostě je to furt Red Naomka, akorát je v kratší délce, do kytice super, ten květ je obří. Tohle je Red Naomi ve 40 cm od pěstitele Majorland. Mimochodem pro mě jedna z top červených odrůd z Holandska. Red Naomi 40 cm.